Přeji vám všem krásné pondělí a hodně síly do nového týdne. Máme tady Reset Shopu, pojďme se na to společně podívat. Jestli vás vždycky ráno zajímá, co nového v shopu, někdy zanecháte odběr a když tak like, pojďme na to. Máme tady Galaxy Pack zpátky, kdybyste si chtěli koupit celý bundle, tak ten stojí 2800, samotný skin 2000, pickaxe za 1200, glider za 800. V rep tady není, myslel jsem, že je v bundlu, ale OK. Máme tady Lego skiny, myslím, že tyhle ty byli třeba před týdnem v shopu. Je tady i Skull Trooper. Myslím, že vím, že ho bratr kupoval, takže ten byl tak před týdnem dvouma. Emoty, klasika, tohle je stejný. Máme tady návrat nějakých trošku vzácnějších možná skinů. Double Crosska je zpátky, ta nebyla až tak vzácná. Velocity, klasika. Tenhle ten Cloakstar možná nebyl delší dobu v shopu, možná rok, dva, můžu se ale mýlit. Máme tady i Reduxe. OK, máme tady i tenhle ten jeho pickaxe za 500, může být, máme tady to stejný a vyšla nám kytara, let's go. Eevee, zimní verze, dobrá, pickaxe za 500, máme tady ta kytaru, což je modrá rarita a ta stojí 1000 V-Bucksů, kdybyste si ji chtěli koupit, ale myslím si, že do té doby, než kytary nebudou jako pickaxy i v Battle Royale, tak si myslím, že to skoro jako nikdo kupovat nebude, kupuje to minimum hráčů. Za 1000 bucks a je tady ještě emote. My Hero Academy zůstalo, uvidíme, kdy to odendají. Mimochodem zítra je velký update, tak uvidíme, co přijde. Odebrali nám Marvel, auta zůstaly, to jsou stejný, víkend, ještě přesně měsíc bude v shopu a Jam Tracky. Tím pádem tohle to je všechno stejný. Dnešní shop je takovej nic extra zajímavého, bych řekl. Ale díky, když něco budete ještě kupovat na support Creator Code Paju 4, obrovské dík za váš support, zanechte ten odběr a my se uvidíme zítra u dalšího shopu. Zatím ahoj.